Čau, vítejte na Potícku, dneska u Dana doma a dneska si budeme povídat o Nezvalově skladbě Edison. V minulých dílech jsme mluvili o české avantgardě, o jejich fázích, o tom, že začala proletářským uměním a pokračovala v poetismu. A báseň Edison z roku 1927, to je báseň, ve které, řekněme, vrcholí poetismus, ale zároveň už v ní začínáme nacházet stopy jako přechodu k nějaké nové poetice. Já jsem původně chtěl udělat podivuhodného kouzelníka od Nezvala, ale když jsem si potom udělal krátký průzkum trhu, tak jsem zjistil, že skoro na všech školách mají od Nezvala jako povinnou četbu Edisona, takže uděláme Edisona. Takže tady ta báseň je z roku, jak už jsem říkal, 1927. A kdybych měl shrnout téma, je to velice jednoduché, řekněme, že to je o přínosu Edisona společnosti. Ale tohle je hrozně zjednodušené a říkám, je to jenom téma té básně, ale řeší se tam spousta dalších věcí. Co se týče formy, ta skladba vychází do velké míry z Apollinerova pásma, to si ukážeme ještě několikrát, ale na rozdíl od pásma, tato básně se rýmuje. Znáte určitě druhy rýmů, jako přerývaný, združený a tak dál. V Edisonovi Nezval důsledně užívá združený rým. No, takže to je ta struktura AA, BB. Přečteme si několik veršů, aby jsme si to ukázali ze začátku Edisona. Naše životy jsou truchlivé jak pláč, jednou k večeru šel z herny mladý hráč. Venku sněžilo, nad monstrancemi barů, vzduch byl vlhký, neboť chýlilo se k jaru. Takže jo, AA, BB, pláč, hráč, barů, k jaru. To je, myslím, jednoduché. Nezval samozřejmě nepoužívá interpunkci, to v avantgardní poezii neexistuje. Stejně jako v pásmu, ta báseň je psaná víceméně volným veršem. Vy tam nedokážete vypočítat nějaké přesné metrum, ale přesto v tom vycítíte rytmus. Říkám, ten rytmus nejde vypočítat, ale v té básni je tak nějak přítomný a vy ho tam cítíte. A stejně jako pásmo, tato báseň, když ji čtete, tak vás vyloženě nutí jakoby uhánět dopředu. Můžeme si opět přečíst krátkou ukázku, ze které to bude doufám poznat. Skláněje se z mostu, uviděl jsem stín, sebevrahův stín, jež padal do hlubin. Bylo tu však něco těžkého, co pláče, byl to stín a smutek hazardního hráče. Řekl jsem, pro Bůh, pane, co jste zač? Odvětil mi smutným hlasem, nikdo, hráč. Bylo tu však něco smutného, co mlčí, byl to stín, jenž jako šibeně se trčí. Stín, jenž padal z mostu, vykřikl jsem, ach, ne, vy nejste hráč, ne, vy jste sebevrah. Zrovna v tomhle úseku by se asi dala vypočítat trochej, ale ve zbytku básně to tak nefunguje. Takže řekněme, zapamatujte si, je to psané volným veršem, který se ovšem rýmuje a je velice rytmický. Ta báseň je liricko-epická, no, takže to znamená, že je tam nějaký děj, ale zároveň tam je hodně částí, které jsou vyloženě lirické. Co se týče toho děje, je to, říkám, velice jednoduché. Ten nějaký vypravěč, správně bych měl říct lirický subjekt, pokud mluvíme o tom, kdo mluví v básni, ale pokud je to báseň epická, můžeme říct vypravěč. Někdo by se mnou nesouhlasil, ale je mi to jedno. Takže ten vypravěč popisuje na začátku svoji cestu noční Prahou, což je mimochodem u Nezvala velice typický prvek příběhový. Podivuhodný kouzelník začíná úplně stejně. Popisuje svoji noční cestu Prahou, opět ta cesta je plná poetistických motivů. Jo, na začátku tam mluví o hernách, barech, o tanečnicích, kankánových a tak dál. Ale tady tu cestu Prahou on to zároveň prolíná s ukázkami z prvky z života Thomase Alvy Edisona. Že je toho vynálezce slavného. A taky další věc, obvykle pokud mluvíme o poezii nebo obecně o umění, tak platí takové nějaké pravidlo, že bychom ho neměli vztahovat na nějaký skutečný svět, ale tohle pravidlo většinou nefunguje. A pokud chcete číst Edisona od Nezvala, je docela dobré přečíst si nějaký stručný Edisonův životopis, protože potom vám jakoby docvakne spousta věcí, o kterých Nezval píše. Jo, jsou tam ty pasáže z Edisonova života, třeba kdy on zachrání nějaké dítě před jedoucím autem nebo vlakem, tuším. Jo, a na spoustu dalších takových jako nenápadných epizod z Edisonova života Nezval odkazuje. A pokud nebudete znát Edisonův život, tak hodně věcí nebudete moc pochopit. Mimochodem, ten Edisonův život řeší hlavně ve druhém a třetím zpěvu. Edison má 5 zpěvů celkem. Co se týče nějakých básnických figur, Nezvaly samozřejmě používá skoro všechny ty, o kterých jsme si povídali v prvních několika dílech Potítka, ale nejvíc, nejdůsledněji se v Edisonovi projevuje anafora. No. Anafora, jak víte, to je zkrátka to, že vám každý verš začíná stejným slovem. A tohle dělá Nezval v Edisonovi neustále. Pořád se opakují anafory. Můžeme si to opět ukázat na nějakém příkladu. Ještě než to přečtu, jo, opět
Nezval to nedělá jenom tak, on ty anafory obvykle kombinuje buď s nějakými výpočty nějakých vlastností, anebo on vždycky vezme jedno to slovo, kterým začne ten verš a dává mu jakoby různé přívlastky, nějak to rozvíjí. Anafory Nezvalovi v Edisonovi jsou pro mě jako dalším důkazem toho, že Nezval byl naprostý génius básnický. Tady se můžeme podívat na to, jak pracuje třeba se slovem stíny. Naslouchal jsem mlčky odbíjení z věží, pozoruje stíny v dálce na nábřeží. A teď budou ty anafory. Stíny sebevrahů, pro něž není lék, stíny starých pouličník nevěstek. Stíny aut, jež porážely stíny pěší, stíny chudáků, jež bloudí bez přístřeší. Stíny hrbatých na rohu ulice, stíny plné rudých vředů přídice. Stíny zabitých, jež budou bloudit navždy, kolem stínů svědomí a stínů vraždy. Stíny svědců, kteří básníky se stali, stíny těch, kdož vždycky marně milovali. Lkavé stíny meteorů padlých žen, křehké stíny cizoložních princezen. Takže vidíte, on vezme to slovo stíny a dává mu všechny možné přívlastky. Jo? Mluví o stínech aut, žebráků, naprosto krásný verš jsou ty cizoložné princezny. Že? Takže anafora v Edisonovi, jo? Naprosto zásadní básnická figura. Ještě jsem mluvil o tom vazbu na Apollinerovo pásmo. To se v Edisonovi opět projevuje tím, že on jakoby používá tu metodu asociací a v průběhu té básně jako různě skáče z místa na místo, skáče v časoprostoru. Tohle si opět můžeme přečíst v jedné ukázce. A na té ukázce ještě uvidíte jednu věc. Já jsem u proletářského umění mluvil o tom, že ta mladá avantgarda se pokoušela jakoby tvořit kolektivisticky a potlačit jakoukoliv individualitu. A v Edisonovi už uvidíme, že Nezval tohle už naprosto popřel. Že on naopak jako vyzdvihuje individuum. Jednak samozřejmě už tím, že ta báseň je věnovaná Edisonovi, jako geniální individualitě, ale ještě se na té ukázce ukážeme, jak to funguje. Tisíc jablek spadlo na nos zeměkoule a jen Newton dovedl těžit ze své boule. Tisíc lidí mělo epilepsii a jen svatý Pavel uzřel hosty. Tisíc hluchých bloudí beze jména a jen v jednom z nich jsme našli Beethovena. Tisíc šílenců již táhlo zámořím a jen Nero doved zapálit i Řím. Tisíc vynálezů jde k nám za sezónu, jenom jeden z nich však byl ten Edisonův. Takže tady na té ukázce vidíte jednak to, jak on těmi asociacemi skáče od Newtona ke svatému Pavlovi, k Beethovenovi, k Neronovi a k Edisonovi. Ale zároveň on tady vlastně vypočítává jako velice významné lidské individuality. A on vždycky ukáže, jak se nějaká individualita odlišila od průměru. Jo, takže říká, že jo, znáte tu příhodu s Newtonem, na kterého spadlo jabko a on vymyslel ten gravitační zákon. Takže jako tisíc jablek spadlo na nos zeměkoule, ale jenom ta individualita geniální, Newton, díky tomu pochopil, jak funguje gravitace. Ale zároveň to není oslava jenom té pozitivní geniality nebo individuality, ale zároveň tedy používá, že tisíc šílenců již táhlo zámořím a jen Nero dovedl zapálit i Řím. Že Nero to byl římský císař šílený, který se pokoušel dělat umění a nešlo mu to. Ale Nero prostě, aby si dodal inspiraci ke své básnické tvorbě, tak zapálil Řím, aby mohl napsat báseň o hořícím Římu. Což je naprosto šílený skutek, ale opět to ukazuje sílu nějaké individuality. Takže na závěr bych ještě řekl, že teda Nezval pořád ještě používá všechny typické poetistické motivy. Jo? Mluví tam o těch barech, hráčích, tanečnicích. Taky oslavuje práci, což je typické pro tu levicovou komunistickou avantgardu. Ale v souladu s tou dobou, už minule jsem mluvil o tom, že ve druhé půlce 20. let se začaly do té poezie dostávat výrazně nějaké ty motivy, řekněme, skeptické. Už v Edisonovi se tohle začíná dost výrazně projevovat. Jo, už minule jsem mluvil o tom refrému. Bylo tu něco krásného, co drtí, odvaha a radost z života i smrti. Jo, a ten refrém, on tam variuje. Na jednu stranu vždycky říká, bylo tam něco krásného, co drtí, ale potom se tam začíná objevovat i ta druhá varianta. Bylo tu však něco těžkého, co drtí, smutek, stesk a úzkost z života i smrti. A tohle je směr, kterým se poezie té doby začala ubírat o dost výrazněji než tím optimistickým, poetistickým směřováním. A příště se podíváme na Halasovu sépii, kde tenhle ten podtón už začal převládat velice, velice výrazně.